Při vyměřování alimentů musí vzít soudy ohled i na ekonomickou krizi. A teď dávejte dobrý pozor, tedy pokud se vás nějakým způsobem týká placení výživného. Ústavní soud vynesl další průlomový verdikt. Soudy musí při rozhodování, kolik na alimentech zaplatit, brát ohled i na ekonomickou krizi. Co to znamená? Musí napřed důkladně prozkoumat, jestli na to lidé, kteří platí alimenty, vůbec mají, aby se nedostali třeba do exekuce. Ústavní soud řešil konkrétní případ muže, kterému po zvýšení alimentů hrozila exekuce. Co se stalo? Dřív úspěšný muž, který pracoval ve stavebnictví, vydělával asi 25 tisíc. Jeho žena pak požádala o zvýšení alimentů. Soudy vyhověly a doplatit musí i 3 roky zpětně. Nově tak platí na alimentech 15 tisíc měsíčně. Jenže to má takový háček. Krize ve stavebnictví ho totiž připravila o většinu peněz a momentálně vydělává ani ne 10 tisíc. Tedy o 5 000 míň, než má na své děti platit. Mu vyměřili v podstatě vyšší výživné, než vydělával měsíčně. Soudy de facto to výživné vyměřili nikoliv z jeho skutečného příjmu, ale z takzvaného potenciálního příjmu, to znamená z příjmu, kterého by mohl dle jejich mínění dosahovat. Soudy tedy vůbec nevzali v potaz, že po krizi už ve stavebnictví všichni nevydělávají tolik, co dřív, a podle ústavního soudu už to tak dál dělat nemůžou. Není tedy možné stanovit takovou vyživovací povinnost, která by byla naprosto nerealistická, anebo by mohla dokonce vést k likvidačním poměrům. S rozhodnutím ústavního soudu souhlasí i ministerstvo spravedlnosti. Odteď tedy soudy musí řešit i otázku, jestli na alimenty rodiče v danou chvíli vůbec mají. Soud musí rozhodnout o výživném podle skutečných prokázaných příjmů a pokud se tyto příjmy povinné osoby v průběhu času měnily, tak tomu musí své rozhodnutí přizpůsobit. Dosud se totiž řídili takzvanou potencionalitou, neboli kolik si svým zaměstnáním asi tak můžou plátci alimentů vydělat. To ale mělo být hlavně zbraní proti podnikatelům, kteří svým manželkám nechtěli moc platit a tajili některé ze svých příjmů. Na děti pak platili minimální částky i přesto, že peněz mají dostatek. Některé osoby záměrně zatajují své příjmy a pro tyto účely stanoví občanský zákoník 12,7 násobek životního minima. Tímto rozhodnutím by se měly odteď řídit i další soudy. Je tedy možné, že je v dalších měsících zavalí spousta žádostí o přezkoumání výše alimentů. Musí postupovat vždy přiměřeně a hodnotit ten případ ve všech souvislostech. Michal Janotka a Michaela Nováková, Prima FTV.